České republice je v současnosti přes 45 center asistované reprodukce, takže pro pacienty může být obtížné se v nich orientovat. Dnes jsme zavítali do sanatoria v Brně, abychom zjistili, v čem spočívá jedinečnost jejich léčby. Provádíme jak základní gynekologickou ambulanci, máme ale specializovanou ambulanci pro dohled nad těhotenstvím, rizikovým těhotenstvím, děláme základní screeningová vyšetření na vývojové vady v těhotenství, máme i ambulanci specializovanou na onkologickou prevenci, na problematiku karcinomu čípku děložního a naší hlavní specializací je léčba neplodnosti s tím, že máme i svůj operační sál, to znamená, jsme schopni poskytnout i operační léčbu. Víc jak 16 let spolupracujeme s australskou klinikou Genea, která je jednou z lídrů léčby neplodnosti ve světě. Věnuje velkou finanční částku do rozvoje, do vývoje nových technologií, do vývoje médií, do vývoje techniky, do vývoje kultivačních prostředků. Díky exkluzivní smlouvě mají pacienti v sanatoriu k dispozici všechny novinky ještě předtím, než se dostanou do komerčního použití. Velmi dlouho se v České republice bránilo tomu, aby byl zveřejněn takový žebříček kvality a úspěšnosti center. Američané, které tady musím citovat, tak ti šli dále, ti zhodnotili v celém světě kvalitu nejenom center, ale i ostatních zdravotnických zařízení prostřednictvím velké společnosti z Los Angeles, která se jmenuje Global Clinical Research. Z 1814 hodnocených center našeho typu jsme se po celý rok 2016-2017 umisťovali na prvním až druhém místě v pořadí, což je naprosto mimořádný úspěch, který vedl k tomu, že letos jsme od této společnosti absolvovali akreditaci. Ta akreditace je uvedena na dokumentech, které tady rádi máme na zdech, až to máme skutečně radost. A na druhé straně tlačíme dál. Máme takovou zvláštnost. Máme úsek embryologie, tedy laboratoř IVF, embryologickou a andrologickou část. Máme akreditovanou podle ISO 15189, což je v České republice spíše výjimkou než pravidlem. A na druhé straně jsme stejným způsobem akreditovali i pracoviště lékařské genetiky, takže se držíme toho, aby tato specializovaná pracoviště měla vysokou akreditaci. Velký důraz na kvalitu provází všechna oddělení tohoto sanatoria. Dřív se hodnotila úspěšnost centra od počtu pacientek, které otěhotněly. Ale nehledělo se na to, jestli ta pacientka porodila, nebo jestli to těhotenství skončilo dřív potratem. Já bych řekl, že základní dnešní informace je, kolik procent dětí se porodí. Je to jedna z věcí, kterou se právě můžeme pochlubit a naše úspěšnost se pohybuje někde na 50% žen, které se přijdou léčit, otěhotní po jednom prvním embryotransferu. Častou otázkou bývá, jak vybrat nejlepší kliniku nebo centrum asistované reprodukce. Prvním krokem je zjistit kvalifikovanost všech zaměstnanců kliniky, jaké mají atestace, jaká je kvalita jejich služeb, akreditace a jaké má klinika přístrojové vybavení. Důležité je také věnovat pozornost tomu, jaké je stáří tohoto vybavení. Já bych doporučil ještě jednu věc. Na stránkách sanatoria, webových stránkách sanatoria, je zveřejněno tzv. Desatero. Je to uděláno zvýloženě pro klienty, budoucí nebo pro pacienty, aby se mohli podívat, podle čeho se orientovat. Čili tam, co tady říkám, se ještě dá upřesnit. Jo. My dokonce jsme zašli tak daleko, že jsme navrhli postup hodnocení center i státnímu statistickému úřadu USZI, že jsme navrhli, že máme tady ten systém, jak to hodnotit, že? A dokonce jsme podle něho už začali počítat naše výsledky, jak v Čechách i na Slovensku, a veřejně interpretujeme na webových stránkách. Či u nás se každý může podívat, jak to hodnotíme a co hodnotíme. A říkáme ostatním centrum, udělejte to taky. V sanatoriu si páry mohou nezávazně promluvit s odborníky o své situaci. Sanatorium poskytuje konzultaci se specialistou na plodnost, s klinickým genetikem nebo i s psychologem. Ideální je, když se o problému nestydí mluvit, přijdou oba dva. Samozřejmě vyšetření není jednostranné ženy, ale provedeme základní spermiogram u muže, provede se genetické vyšetření u obou partnerů, provede se hormonální screening, imunologické vyšetření u ženy. A důležité je prvně stanovit diagnózu. Prvně přijít na tu příčinu, proč se nám nedaří otěhotnět. Pak můžete lépe stanovit, jak postupovat, aby se nám problém vyřešil a zda vůbec třeba umělé oplození je potřeba. Především se zhoršuje plodnost mužů.
Ta problematika u žen je přibližně na stejné úrovni, stejně procentuální zastoupení těch příčin, které byly dřív. V dnešní době 90% mužů léčících se v páru pro neplodnost má špatný spermiogram. Pokud má žena jakékoliv potíže, neměla by návštěvu odkládat. Na jakékoliv vyšetření, zákrok nebo konzultaci v sanatoriu nepotřebuje doporučení ani žádanku od svého ošetřujícího lékaře. Když jsou neplodné páry nebo je tam riziko nějaké přenosu genetické choroby, pokud stanovíme aberrantní karyotyp, můžeme predikovat nějakou pravděpodobnost pro přenos nějaké genetické choroby, tím se zamezí přenos té genetické choroby. Což je samozřejmě tak hlavní náplní této laboratoří. Takže se vyselektují zdravé embrya, které jedno z těch zdravých embryí se potom může použít na transfer a umělé oplodnění té pacientky. Zajímavé by mohlo být tady to vyhodnocení, kde je grafické znázornění výsledku po analýze. Tady, jak vidíme, je patrná trizomie chromozomu 16, což indikuje, že to embryo není vhodné pro transfer. Laboratoř má dvě oddělení, cytogenetiku a molekulární část. Laboratorní vyšetření slouží k tomu, aby se zamezilo rození geneticky postižených dětí. Do laboratoří sanatoria nemají běžně pacienti přístup. Tady se díky nejmodernějšímu vybavení a práci mnoha zkušených odborníků odehrává zázrak vzniku života. V této chvíli jsme v té jedné z nejdůležitějších částí vlastně laboratoří, kde jsme v místě, kde máme inkubátory pro kultivaci embryí, pro jejich oplozování. A tady před sebou máme vlastně nejnovější typ inkubátoru, který se jmenuje Jerry. Je právě jeden z provenience naší spolupracující kliniky Genea z Austrálie. Je unikátní tím, že má přímo namíchaný speciální kalibrační plyn, má kamerový systém, který dokáže sledovat kvalitu embryí po celou dobu kultivace a výsledky v těchto inkubátorech se zvyšují oproti těm standardním inkubátorům přibližně o 15%. To, co vidíme na monitoru, je vlastně embryo a můžeme si ukázat, jak to embryo se vyvíjí vlastně od toho začátku té kultivace. Jen výjimečně uvidíte toto vybavení v jiných centrech. Je to speciální vlastně inkubátor pro mikromanipulátor, takže i manipulace s embryí při oplozování probíhá ve standardních podmínkách jako v inkubátoru. Takže celou dobu práce s embryem jsme v prostředí, které embryum vyhovuje. A co dělá lékařům největší radost? To, že pomůžete lidem a oni jsou na konci té léčby šťastní. To je léčba, která má šťastný konec. Jednou za tři roky pořádáme dokonce takový den dětí a samozřejmě pro děti do takových těch 4-5 let. Nejstarší dítě ze sanatoria Helios má už 22 let. V léčbě neplodnosti, gynekologie a péče o těhotné má už za sebou sanatorium přes 20 let úspěšné práce. Všichni, se kterými se tady setkáte, mají podle svých slov jasnou prioritu, aby se u nich pacienti cítili dobře a dosáhli svého vytouženého cíle, tedy narození zdravého miminka.